Dnes je sobota, 22. prosince. Na stanici Český rozhlas 3 Vltava právě otvíráme etickou knihovnu. Do níž jste srdečně zváni. Číst budeme z textu psychologa, sociálního myslitele a filozofa Ericha Fromma, který se jmenuje Láska jako odpověď. Z překladu Jana Vinaře připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy uslyšíme Josefa Somra. obecněji lze aktivní charakter lásky vyjádřit tím, že láska znamená především dávat, ne přijímat. Co znamená dávat? Lidé, jejichž hlavní orientace je neproduktivní, pocitují dávání jako ochuzení. Většina jednotlivců tohoto typu proto odmítá dávat. Někteří činí zdávání ctnost ve smyslu oběti. Pro ně pravidlo, že lépe je dávat, než přijímat, znamená, že odříkat si je správnější, než prožívat radost. Pro charakter produktivní má dávání docela jiný význam. Dávat je nejvyšší výraz moci. Samotným aktem dávání prožívám svou sílu, své bohatství, svou moc. Tento zážitek zvýšené vitality a mohutnosti mě naplňuje radosti. Prožívám sám sebe překypujícího, rozdávajícího, živého a proto radostného. Dávat je radostnější než přijímat, ne protože je to odříkání ale protože v aktu dávání je výraz mé životnosti. Ve sféře hmotných věcí dávat znamená být bohatý. Ne ten, kdo má mnoho, je bohatý, nýbrž ten, kdo dává mnoho. Zběrač pokladů, který trpí strachem a starostí, aby nic nestratil, je v psychologickém smyslu chudý, zbídačelý člověk bez ohledu na to, kolik má. Kdo je schopen rozdávat sám sebe, je bohatý. Prožívá sám sebe jako někoho, kdo může přispět druhým. Je dobře známo, že chudí dávají ochotněji než bohatí. Nicméně překročili chudoba určitý stupeň, Může chudému znemožnit, aby dával, a je pak ponižující ne pro utrpení, které působí přímo, nejbrž proto, že zbavuje chudého radosti dávat. Nejdůležitější sféra dávání však není v hmotných věcech, nýbrž ve specifické říši lidství. Co dává jeden člověk druhému? Dává, Sám sebe dává z nejcennějšího, co má, ze svého života. To neznamená nutně, že obětuje svůj život za druhého, ale dává mu z toho, co je v něm živé. Dává mu ze své radosti, ze svého zájmu, ze svého pochopení, ze svých vědomostí, ze svého humoru, ze svého smutku, ze všech výrazů a projevů toho, co je v něm živé. Nedává, aby přijímal. Dávat je samo o sobě vybraná radost. Ale když dává, nutně vyvolává něco k životu v druhém člověku a to, co začalo žít, se odráží zpět k němu. Když skutečně dává, nemůže nepřijímat to, co se k němu odráží. Kromě prvku dávání se aktivní charakter lásky projevuje tím, že vždy zahrnuje některé základní prvky společné všem formám lásky. Jsou to péče, odpovědnost, úcta a znalost. Skutečnost, že láska zahrnuje péči, je nejzřejmější v lásce matky k dítěti. Láska je aktivní péče o život. A růst toho, co milujeme. Kde tato aktivní péče chybí, tam není láska. Péče a starostlivost v sobě zahrnují jiný aspekt lásky odpovědnost. Odpovědností dnes často rozumíme povinnost, něco, co nám uložil někdo vnější. Ale odpovědnost v pravém smyslu je zcela dobrovolný akt. Být odpovědný znamená být schopen a připraven odpovídat. Milující člověk odpovídá. Odpovědnost by se snadno mohla zvrhnout v panovačnost a majetnictví, kdyby nebylo třetí složky lásky úcty. Úcta není strach a bázeň. Ve shodě s kořenem slova respektovat, respicere, to jest dívat se na, označuje schopnost vidět člověka, jaký je, uvědomovat si jeho jedinečnou osobnost. Chci, aby milovaná osoba rostla a vyvíjela se kvůli sobě samé, svým vlastním způsobem, a ne proto, aby mi sloužila. Je jasné, že taková úcta je možná jen tehdy, jestliže jsem já dosáhl nezávislosti. Umím-li stát i chodit bezbelý, nemusím-li ovládat či vykořišťovat kohokoliv jiného. Úcta existuje jen na základě svobody. Abychom mohli mít k někomu úctu, musíme ho znát. Péče a odpovědnost by byly slepé, kdyby je nevedla znalost. Znalost by byla planá, kdyby nebyla motivována péčí. Je možná jen tehdy, když mohu překročit péči o sebe samého a vidět druhého člověka z jeho vlastního hlediska. Znalost má ještě jeden hlubší vztah k problému lásky. Základní potřeba splínout s druhým člověkem, abychom překročili vězení své odloučenosti, je úzce spjata s jiným specificky lidským psáním, s přáním poznat tajemství člověka. Zatímco život ve svých pouze biologických aspektech je zázrak a tajemství, Člověk ve svých lidských aspektech je nezbaratelným tajemstvím sám pro sebe a také pro své bližní. Známe sami sebe a přece přes všechno úsilí sami sebe neznáme. Známe ostatní lidi a přesto je neznáme, protože nejsme věci a ani ostatní lidé nejsou věci. Čím dále pronikáme do hloubky své bytosti, či bytosti někoho jiného, tím více se nám vymyká cíl poznání. A přece nemůžeme než si přát proniknout dále do tajemství lidské duše, do nejvnitřnějšího jádra, které je on. Druhá cesta k poznání tajemství je láska. Láska je aktivní pronikání druhé osoby, při němž mé přání poznat je ukojeno spojením. V aktu splinutí tě poznávám. Poznávám sebe, poznávám všechny a nepoznávám nic. Poznávám způsobem, který jediný umožňuje člověku poznat to, co je živé. Zážitkem spojení a ne takovým druhem poznání, které nám může dát myšlení. V aktu lásky, sebe dávání, v aktu pronikání jiného člověka, nacházím sám sebe, objevují sám sebe, objevují nás oba, objevují člověka. Touha poznat sami sebe a druhé lidi byla vyjádřena v delvském nápisu Poznej sám sebe. Ale pokud si člověk přeje poznat vše z člověka, jeho nejvnitřnější tajemství, nemůže být jeho přání nikdy splněno poznáním obvyklého druhu jen myšlením. I kdybychom o sobě věděli tisíckrát víc, Nikdy bychom nedosáhli dna. Stále bychom zůstávali sami sobě záhadou, tak jako ostatní lidé by zůstali záhadou pro nás. Jediná cesta plného poznání je v aktu lásky. Tento akt překračuje meze myšlení, překračuje meze slov. Je to odvážné ponoření do zážitku spojení. Avšak myšlenkové poznání, to je poznání psychologické, je nutnou podmínkou pro plné poznání v aktu lásky. Musím objektivně znát druhého člověka i sebe. Abych mohl vidět jeho skutečnost, nebo lépe řečeno, překonat iluze, iracionálně zkreslený obraz, který o něm mám. Jen když objektivně znám člověka, mohu jej poznat v nejhlubší podstatě v aktu lásky. Problém poznání člověka je souběžný s náboženským problémem poznání Boha. Konvenční západní teologie se pokouší poznávat Boha myšlením, vyslovovat výroky o Bohu. Předpokládá se, že mohu poznat Boha ve svém myšlení. Mysticismus, který je důsledným výsledkem monoteizmu, se vzdává pokusu poznat Boha myšlením a nahrazuje ho zážitkem spojení s Bohem, v němž není místa ani potřeby proznalosti o Bohu. Zážitek spojení s člověkem nebo v náboženském smyslu s Bohem není nijak iracionální. Je to naopak, jak ukázal Albert Schweitzer, důsledek racionalismu, důsledek nejodvážnější a nejradikálnější. Je založen na naší znalosti základních, nikoli náhodných, omezení našeho poznání. Je to poznání, že nikdy nemůžeme chápat tajemství člověka a světa, že je však přesto můžeme poznat v aktu lásky. Psychologie jako věda má svá omezení a tak jako logickým důsledkem teologie je mysticismus, konečným důsledkem psychologie je láska. Láska není především vztah k určité osobě, je to postoj, orientace charakteru, určující zpřízněnost se světem jako celkem a nikoli s jedním objektem lásky. Jestliže někdo miluje jen jednoho člověka a ke všem ostatním lidem je lhostejný, není jeho láska nic jiného než symbiotické připoutání či rozšířené sobectví. Většina lidí však věří, že lásku představuje objekt, neschopnost. Když miluji skutečně jednoho člověka, miluji všechny lidi, miluji svět, miluji život. Mohu-li někomu říct si, miluji tě, musím také být schopen říci, v tobě miluji všechny lidi. Tvým prostřednictvím miluji svět. V tobě miluji i sebe. Láska jako odpověď, tak se jmenoval text Ericha Froma, ze kterého jsme dnes četli ve Vltavské etické knihovně. Z překladu Jana Vinaře připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkoval Josef Sumr.